tahle pohádka o popelce dopadne. Kdo z vás začíná? Karlos, repelce začíná, to je úžasný režim, ready. Judge jsou samozřejmě taky ready. Karlos, je to tvoje. Že sledovat tenhle battle vypadalo, jako kdybyste se podívali od z něho na krásku a zvíře. Každopádně. Uvidíme, jak se tahle pohádka líbila porotě a kdo postoupí dál. Takže judges, jsme ready? Judges jsou ready?